Dneska si budeme povídat o tomhle noži. O tomhle noži se bavit nebudeme, budeme se bavit o tomhle noži. Tohle je Mora-Kniv Companion. Myslím si, že to říkám správně. Všichni říkají Mora-Kniv, Mora-Knife, podle mě je to Mora-Kniv. Mora je známá tím, že dělá velice kvalitní a velice levný nože. Samozřejmě záleží, do jaký té kategorie se koukáte, nebo na jaký ty konkrétní typy. Ale zrovna tady Companion, neboli společník, chcete-li, je z té levnější kategorie, ale furt je to velice kvalitní nůž a dneska si o něm něco povíme. Ta první věc, která vás možná zarazí, je to, že to vypadá jako úplně obyčejný zahradnický nůž od někoho z Bauhausu nebo z Oby. A máte pravdu, ty nože minimálně v tom pouzdře nejsou vůbec hezký. Na druhou stranu, jakmile si jeden potom jako vyzkoušíte v reálu, tak se vám vlastně začne líbit. Nevím, čím to je, ale minimálně já jsem se je oblíbil i vizuálně. Pouzdro samotný vám potom ukážu blíž. A teď něco k tomu noži. Ten nůž samotný se velice dobře drží. Mora-Kniv dělá ty nože snad všechny, až na nějakou tu extrémně drahou výjimku, s takovejma gumovejma, řekněme, rukojeťma. Dobře to sedne do ruky a tím, že je to z uměliny, tak to hřeje poměrně, i když je zima, tak vás ten nůž nestudí do ruky. A konkrétně ten Companion se opravdu dobře drží. Já už jsem ho prohnal mnoha a mnoha hodinama vyřezávání a musím říct, že v té ruce je opravdu pohodlný. I při těch různých jako zvláštních úchopech, když se pak snažíte něco opravdu jako vyřezávat. Takže co se týče té rukojeti, tak já jsem s tím velice spokojený. Co se pak týče samotné čepele, tak je to klasický Scandi Grind, neboli skandinávský výbrus, chcete-li. A je to poměrně uzoučká čepel, ale vydrží i drsnější zacházení. A co se týče oceli, je to vyrobený z nerezovky a velmi dobře to drží ostří. Teď si teda ukážeme, jak ostrej je. Nebrousil jsem ho od té doby, co jsem ho používal. Vyřezával jsem s ním poměrně dost dlouho, dost věcí. A ne, že bych teda uměl vyřezávat, ale od té doby jsem ho nebrousil a zkusíme si, jak je ostrej. Jo, zatím nikde žádný zuby, opravdu řeže krásně. Už jsem zkoušel, jestli holí chlupy na ruce, to už nezvládne, ale na to, na co ho potřebujete používat, je ostrý jako prase. Tady se nám naskyt takový zádrhel, jednak jsem si zapomněl zapnout mikrofon a druhak jsem zasek nůž v suku, takže jsem to musel vyprošťovat. Každopádně tady vidíte, že když to vezmete přes nějaký přívětivější kus, jak šířkou, tak aby tam nebyly suky, tak to nemá problém ani rozštípat nějaký menší polínko. Tuhle část natáčím až poté, co jsem to prohnal tím sukem, takže se nedivte, že je to špinavý. Každopádně tady můžete vidět tu rukojeť samotnou. Je to opravdu takový pogumovaný a fakt dobře to padne do ruky. Je to příjemný na omak. A jak říkám, potom, když vyřezáváte a opravdu držíte to na nějaký takový jako pečlivější práce, tak i na to se to fakt dobře drží. Tady máte potom samozřejmě vyražený logo Mora-Knivu. To je fakt hrozný název. Made in Sweden a že je to nerezovka. Se můžeme podívat na to, jak je tlustá samotná ta čepel. Neřeknu vám teď z hlavy, kolik to má v průměru, ale je uzoučká. Můžete vidět ten výbrus, klasický Scandi Grind. Na bushcraft věci, práci se dřevem a takovýhle je to jeden z nejlepších výbrusů, nebo aspoň se to tak říká v bushcraftové komunitě, nebo obecně v zálesácké komunitě. A já jsem toho taky velký fanda. Neměl jsem asi ani nůž, který by měl ostřejší, respektive tím pádem vyšší a strmější ten výbrus, ale takový nože si myslím, že nejsou úplně ideální na takovou tu těžší práci se dřevem v lese a tak dále a tak dále. Když se podíváme ještě na to samotný pouzdro, tak vzadu máte klipík na opasek. Nemusíte si ho jako blázni sundovat, jako u většiny nožů. Můžete to prostě zacvaknout a sundat kdykoliv se vám zachce. A kdybyste se divili, na co je tohle, tak Mora dělá takovou zajímavou feature u těch nožů,
že pokud si koupíte nože jakoby ze stejné řady, dejme tomu, tak jsou kompatibilní ty pouzdra. Tady potom budete mít takovej čudlik a můžete si je do sebe zacvaknout a zavěšovat si je přes sebe, takže můžete mít na opasku prostě 3 takovýhle nože takhle zacvakaný do sebe. Nevím, jestli je to úplně praktický, ale je to taková zajímavá sranda, kterou Mora dělá. Co do nevýhod, tak konkrétně Companion a ještě spousta dalších nožů od Mory, konkrétně třeba Robust, nepřijdou s 90 stupňovýma zádama. Což znamená, že tou, jak říkám já, páteří nože nemůžete škrtat. Já jsem si někde zapomněl křesadlo, takže vám to nemůžu ukázat, ale prostě nekřísnete tím křesadlo. Dá se to vyřešit, můžete se to zapilovat a potom to funguje relativně dobře. Já jsem to nezkoušel, ale vím, že to jde. Pokud jste takový fančmekři, že škrtáte ostřím, můžete. Jinak za ty peníze, za těch 380 korun nebo kolik za to dáte, je to úplně geniální nůž. Já jsem si ho hrozně oblíbil, dostal jsem ho dárkem. Měl jsem zatím relativně krátkou dobu na to si ho vyzkoušet a otestovat, ale je to levný nůž, který udělá úplně všechno a je velice kvalitně zpracovaný. Jinak Mora se ještě vyznačuje tím u spousty nožů, pár jich mají full tank, ale zpravidla ty nože mají jenom trn, jo? Takže to není po celý šířce té čepele, vlastně neproniká vám dál do té rukojeti a končí vám takovým trnem prostě někde ve 2/3. Navzdory tomu jsou ty nože jako velmi těžce zlomitelný, ohnutelný, všechno tohle. Respektive neohnete je, protože ta ocel je hodně tvrdá. Co se vám může povíst je ohnout nebo zlomit špičku, ale na to si u tady těch nožů s ušíma čepelema stejně musíte dávat pozor. Takže toť asi k těm nevýhodám. Co si ještě ukážem, je, jak se tomuhle noži daří dělat takzvaný feather sticks, neboli v češtině dřevěná pírka. Jak můžete vidět, žádný problém. Myslím, že jsem ho teď trošku stupil tím, jak jsem se ho snažil prohnat tím sukem, tak si zkusíme ještě takhle nakonec, jak projde přes papír. Tak to je všechno k tady tomu fešákovi. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak je napište do komentářů a vzhledem k tomu, že začínáme s YouTubem, tak podpořte algoritmus, nechte tady ty klasické věci jako lajky a odběry. Já nejsem vůbec zvyklý tady to říkat, tak jsem přišel z TikToku. Každopádně děkuji vám za podporu a vidíme se u dalšího videa.